Andy. A Ron. A máme pro vás opět užitečné tipy, jak si užít A přežít. léto v přírodě. Dneska si ukážeme, jak na osobní hygienu. To je vedro. Výběrem správného oblečení předejdete spoustě problémů. Vemte si sebou funkční prádlo. Odvádí pot, rychle schne a pravidelně ho měňte. Hlavně to spodní, jinak zaděláte si na vlka. Tady asi vanu nenajdeš. Ale vlhčený ubrousky se vám do batohu vejdou vždycky. Sprchovat se vážně dá i v lese. A konev kvůli tomu tahat nemusíte. Stačí vzít přenosnou solární sprchu a máte i teplou vodu. Ukaž ruce. Hygienu v přírodě nepodceňujte a buďte připraveni na vše.